Tak ahoj, já vás vítám u dnešního videa a říkala jsem si, že bychom dneska mohli využít čas a takhle pěkné světlo a že bychom si spolu mohli udělat nějaký make-up, něco si nalíčit a říkala jsem si právě, že by to tentokrát bylo s komentářem, že bych vám dala nějaký tipy a triky, co mě samotný vlastně někdo poradil, takže to jsou přímo tipy od profesionálů a určitě se můžou hodit. Takže první, čím teda začneme, je nějaký hydratační krém, nebo ještě lépe podkladová báze, aby nám ten make-up pěkně sednul. Já tady teda dneska mám takhle tady ten hydratační krém, mám ho strašně ráda, je fakt takový příjemný, jemný, svěží na pleti, takže začnu takhle tím krémem. Jenom si ho klasicky takhle na té pleti normálně rozetřu. No a teď, když máme krém nebo bázi, tak začneme s make-upem. Já teda dneska budu používat úplně obyčejný make-upy z drogerky, ale jsou fajn. Budu používat tady ten Dermacol světlej a budu to míchat tady s tím tmavším Catrice, protože v zimě mám tu pleť světlou, takže si ty make-upy musím namíchat. Takže ten světlejší make-up dávám takhle pod oči, potom takhle na ten střed čela, nos, pak takhle ty tváře a kolem rtů. No a ten tmavší, ten si zase naopak dám na ty hrany, tam, kde to chci mít tmavší, takže takhle kraj čela, takhle pod lícní kosti, takhle ještě dolů si můžu přidat. Tak to bude úplně stačit. A teďka je důležitý vzít si štětec na make-up nebo nějakou houbičku na make-up. Já mám takhle od té Zoevy Defined Buffer 103. Už mám dlouho a jsem s ním fakt spokojená. A normálně ten make-up pečlivě takhle začnu zapracovávat a snažím se fakt ho pořádně do té pleti zapracovat, on potom díl vydrží. Pleť bychom teda měli připravenou a hned jako další krok si takhle vezmu tužku na obočí a trošku si to obočí jenom vyplním. Takže nejdřív si ho takhle tím štětečkem pročešu a teď už takhle použiju tu tužku a trošku si ho takhle vyplním. Jenom úplně takhle lehce, aby se trošičku zvýraznilo. Tak já myslím, že takhle je to fajn. A teď se vrhnu na tvářenku a dám nějakou úplně jemnou, přirozenou. Mám tady tvářenku někde, taky tadyhle tu drogerkovou Powder Pink Blush. Je úplně obyčejná, ale fakt jako je to pěkný odstín a vydrží. Takže si ji takhle nanesu nahoru takhle nad ty lícní kosti a zase si ji pěkně zapracuju. Můžu to takhle roztáhnout klidně k nosu, když chci.
takhle trošku na čelo. No a já si ještě malinko pomůžu a použiju tady tu L'Oréal Paris rtěnku. Ona má fakt moc krásný odstín. Nevím, jestli to zaostřilo, takže takhle si tam trošku tu barvičku přidám a takhle to zapracuju jenom prstama. Tak a vidíte, že to udělalo takový moc hezký růžový nádech. Tak, teď si vezmu tady tu paletku Nude od Huda Beauty. Vezmu si nějaký takový štěteček akorát, třeba tady tu 227 Lux Soft Definer a použiju takhle nějakou světlou barvičku, světle oranžovou a tu si dám vlastně takhle na to celý pohyblivý víčko. Takhle si to hezky rozpracuju jakoby do ztracena. A já dneska nechci dělat moc výrazný stíny, ale přece jenom chci to mít pěkný, tak si takhle ještě použiju buď make-up nebo korektor, takhle na to víčko. Trošku si tam takhle dám a ještě to takhle zapracuju. Tím si jakoby definuju to víčko. A teď na to si použiju asi prstem takhle třpytky. Já asi dneska použiju takhle zlatý. Nechci to moc, takže to dám jenom takhle na ten střed toho pohyblivého víčka. Tak já myslím, že to by stačilo. A ještě si použiju úplně takhle světlonkou barvičku takhle do toho vnitřního koutku oka. Jen lehce. A to stejný udělám ještě takhle na tu spodní linku, na ty řasy. Jenom lehce. Ať ten make-up vypadá celistvě. Jenom fakt jako lehonce. Tak, já myslím, že je to dobrý, že to vypadá hezky. Vám to ukážu takhle zblízka se zavřenýma očima. Já myslím, že je to fajn. A teďka bych si udělala ještě takovou úplně jemnou linku a použiju na to tu tušku na obočí a udělám si nad ty horní řasy a bude jenom taková jemná, jenom to vlastně zvýrazní právě ty řasy. Úplně lehce. Nemá být vůbec vidět. Tak ono to trošku definuje to oko. Tak teďka použiju kleštičky na řasy, až je najdu teda. Tak těch kleštiček se nemusíte vůbec bát. Někdo to nemá rád, jako sahat si takhle do toho oka, ale jenom je takhle přiložíte na ty řasy a stisknete. Takže takhle vidíte, že na tom nic složitýho není.